Pravou rukou uchopíme levé koleno a pomalinku se jemně překulíme doprava a hlava jde doleva. Zkusíme nechat ramínko na podložce. Pokud vám to nepůjde, nevadí. Teď harmonizujeme pravou stranu yangovou. Hluboké nádechy a hluboké výdechy. Snažíme se mít ramínka obě dvě na podložce. Celé tělo šlo jemně do skrutu, což nám zapřičinilo lepší detox a trochu lepší fungování ledvin, které jsou v nemoci tak důležité. Ledviny v nemoci pracují až na 300%. Mnohdy to nezvládají a zatěžují.